Dokázal bys mi říct, že mě máš rád? Pro mladého konzervatoristu. Ona s tebou potřebuje mluvit. Náhle skončil. Ale ona je těhotná. Bezstarostný život. Evo, kam jdeš? Co je ti do toho? Toho tu jen tak necháš? Teď je z něj vzorný táta. Prosím tě, můžeš mi vysvětlit, jak jsi přišel k takovéhle díře? Já nevím, jak se to stalo. Jenže krkavčí matka. Tato, to je zvoně nějaká paní. Chce najednou svého syna zpět. Já ani nechci, aby o tobě věděl. Mám na něj přece právo. Krajina s nábytkem. V neděli ve 14.45 na Joy Family.